Vítejte u zpráv z Ústeckého kraje s datem 7. června. Dětský den s Domem dětí a mládeže v Ústí nad Labem. Koncert projektu Mládí z filharmoniky v Teplicích diváky nadchl. Oslavě Dne dětí v Malých Žernosekách tentokrát počasí přálo. Velký dětský den proběhl také ve Velkých Žernosekách. Fotograf Petr Herman vystavuje ve Fair Café v Litoměřicích. Hned 32 soutěžních stanovišť čekalo na děti v rámci oslavy jejich svátku, kterou uspořádal Dům dětí a mládeže v Ústí nad Labem. Děti na nich plnily různé zábavné úkoly, za absolvování získávali razítka a za ně pak mohli nakupovat ve speciálním obchůdku. Připraven byl na dětském dni také doprovodný program. My na těch stanovištích tak nenápadně dětem podsouváme takové ty psychomotorické hry a soutěže, takže rozvíjíme jejich smysly, skládají pucle, třídí barvy, přiřazují protiklady, tak je to taková skrytá nauka. Máme nový skákací hrad, takže dneska už máme dva skákací hrady, máme vystoupení našich dětských sborů, aerobiček, mažoretek, zpěváků, muzikálů. Máme ten obchůdek, kde si děti ta nasbíraná razítka vyměňují za zboží a tam bych řekla, že se opravdu snažíme, aby to nebylo jenom o sladkostech, takže jim tam nabízíme ovoce a nabízíme jim tam i drobné dárečky, takže přesně jak maminka dovolí, anebo jak jsou děti z domova zvyklé a vychované, tak podle toho i vybírají. Na dětském dnu se prezentovala také škola stepu. Představili jsme naše stepařky, které vystoupily nejmenší děti i největší, v podstatě ty pokročilí. A teď tady máme jedno z takové stanovišť a děti se v podstatě učí takové ty základy, co můžou potom se naučit tady. Se závěrem školního roku se blíží také závěr letošního kalendáře kroužků v Domě dětí a mládeže. Ještě ale proběhnou zajímavé akce, třeba premiéry muzikálů či Akademie nejmenších dětí. Máme premiéru muzikálu Matilda, to se bude konat 17. června v 17 hodin v kulturním domě, v kinosále kulturního domu a můžete se přijít taky podívat, lístky jsou na recepci Domu dětí a mládeže. Nás čekají ještě tři bombastické akademie, kde naše děti, ty předškoláci vystupují, kde to na rozdíl od jiných třeba oddělení není soutěžní, ty budou probíhat 10., 11. a 12. června, je to vždycky od 5 hodin v našem divadelním sále. Ústecký dům dětí a mládeže pořádá přes léto samozřejmě také mnoho táborů. Většina z nich už je kapacitně beznadějně zaplněna. Některé příměstské tábory ale ještě hlásí volná místa. Informace najdete na www.ddmul.cz. Také v letošním roce pokračoval úspěšný hudební projekt Mládí z filharmoniky. Jehož výstupem je společný koncert žáků základních uměleckých škol Ústeckého kraje, konzervatoře Teplice a Severočeské filharmonie Teplice v Teplickém domě kultury. Projekt organizuje základní umělecká škola Evirandové v Ústí nad Labem ve spolupráci se základní uměleckou školou Teplice, konzervatoří Teplice a Severočeskou filharmonií Teplice za finanční podpory Ústeckého kraje, statutárního města Teplice, Nadace Život umělce, Nadace Naše dítě a Spolchemie akciové společnosti. Letošní spolupráce mladých a profesionálních hudebníků vyšla na výbornou. Letošní spolupráce byla monumentální. Byla větší, mi přišlo než minule a přišla mi krásná atmosféra zkoušek, snad i koncertu. Samozřejmě obsazení je větší než obvykle. Měli jsme letos 12 fléter i s panem filharmonikem, 10 trumpet, ale i ostatní nástroje byly zdvojeni. Trošku bylo méně spodních smyčců, ale bylo hodně houslistů a snažili jsme se ze všech sil, aby jsme program zvládli. Výběr skladeb probíhal s velkým předstihem. Udělal jsem určitý návrh, kde bylo dejme tomu 20 skladeb. Pak jsme se setkali u pana ředitele Korbělova v Ústí nad Labem a společně s učiteli jsme vybírali skladby, které by byly pro žáky a zároveň pro tým projekt filharmonii jaksi vhodné. Musím přiznat, že jsem se neubránil dojetí, že málem ukápla slza při závěrečných tónech, kdy hrál celý orchestr s plným nasazením a ve forte a děti zařezávali jako jeden. Bylo to úžasné. Koncertu předcházela řada přípravných workshopů a dělených zkoušek vedených předními hráči Severočeské filharmonie. Projekt byl rovněž zařazen do celostátního happeningu ZUŠ Open, podporovaného nadací Magdaleny Kožené a zároveň proběhl v rámci festivalu Ludvika van Beethovena v Teplicích. Solistou koncertu byl nejlepší český soutěžící minulého ročníku klavírní soutěže Virtuozy per musica di pianoforte Jan Čmejla.
Diváci si vyslechli například Hubičku Bedřicha Smetany, klavírní koncert Mendelsona Bartholdyho, slovanský tanec Antonína Dvořáka nebo hudbu z filmu Piráti z Karibiku a z koncertu odcházeli naprosto nadšení. Musím říct, že nás to velmi mile překvapilo a mě osobně překvapilo, že dcera, která vlastně v 8 letech byla poprvé na takhle velkém koncertě symfonickém, tak pozorně poslouchala celou dobu zaujatě. Bylo to úžasný a hlavně vůbec ten nápad jako stmelení těch dospěláků a těch dětí, prostě fakt perfektní, skvělý to bylo. Je to něco, opravdu je to prostě něco úžasného a bylo mi ctí se zúčastnit takové události, protože si myslím, že hudba lidi spojuje a takže spojuje. A hudba je prostě takový kouzlo. A jsem ráda, že jsem tady mohla s bráchou bejt. Nadšen byl také přítomný primátor statutárního města Teplice Hynek Hanza. Je skvělý, stejně jako standardní koncerty Filharmonie. Myslím si, že to dosahuje téměř totožné úrovně, takže na takovou úroveň jsme tady zvykli a jsme rádi, že takhle mladí lidé nám ji tady poskytují. Myslím si, že celé publikum je nadšeno. Je to další rozšíření vlastně té poměrně bohaté kultury hudební, kterou tady v Teplicích máme. Nejen, že nám běží hudební festival Ludwiga van Beethovena, že máme základní školu uměleckou, že máme konzervatoř, že máme obrovské úžasné těleso Severočeskou filharmonii v Teplicích. To všechno, když se prolne, včetně populární i undergroundové hudby, tak opravdu Teplice jsou velmi kulturní a velmi hudební město, takže pro nás toto je další ze zážitků, který můžeme posluchačům poskytnout. Skvělé zážitky a hlavně mimořádný přísun zkušeností samozřejmě mládí z filharmoniky přináší zúčastněným žákům základních uměleckých škol. Určitě spoustu vzpomínek a zkušenosti s tím, že si zahrát jakože s těma filharmonikama. No, jak už se řeklo, tak rozhodně je to zkušenost. No, já myslím, že je to zároveň velká sranda teda mezi lidmi. Je to zážitek si zkusit takhle zahrát s profíkama a člověka to může i posunout, takže určitě zkušenost taky. Zhruba 150 dětí se v sobotu 1. června zúčastnilo dětského dne na fotbalovém hřišti v Malých Žernosekách. Den plný her, soutěží a atrakcí pro děti připravila obec Malé Žernoseky ve spolupráci se sousední Lhotkou nad Labem. Všichni oslavenci si tak mohli užít například pouťové atrakce a díky hasičům z Prackovic nad Labem se zblízka podívat na hasičský vůz a zařádit si v nastříkané pěně. Já byl na opičí dráze tam a pak jsem tam házel balónkem a teď jsem skládal komín. Je to akce, kterou tady pořádáme někdy od roku 95, takže má tu tradici každoročně, když počasí bylo různý, nevždy bylo tak pěkně jako dneska, ale ta akce se vždycky povedla. Už jsme to museli trošku omezit, protože sem chodilo řádově tak 300 dětí, bylo to hlavně děti z okolních obcí měst, a moc si to neužívali naše děti, tak jsme to trošičku omezili, ale dneska tam běžně nám sem chodí jak 150 dětí. Novinkou letošního dne dětí byla Gladiátor Arena, která měla obrovský úspěch. Tak jsou tam prolizačky, my tomu říkáme minový pole jako na vojně, je tam vodní potok, je tam překonání lávky s vodou, kelímek je samozřejmě děravý, aby ta voda utíkala. A ta součást spočívá v tom, že se nalívá do nádrže voda, plovák a ten tým vyhrává, který se naplní. Příště budou v Malých Žernosekách slavit seniori. Tradiční odpoledne s živou muzikou a pohoštěním proběhne v závěru června. Z horbingové koule hasiči spinou, skákací hrad, občerstvení, malování na obličeji a spousta dalších aktivit nechyběla při oslavě Mezinárodního dne dětí, kterou uspořádala obec Velké Žernoseky v neděli 2. června. Pouze za dobrý pocit zde se sportovními stanovišti pomáhal i místní fotbalový klub. Sportovní úlohy byly různého typu, různých druhů, co se týkalo fotbalu, střílelo se na branku, házelo se tenisákem na terč, chodili se nějaký přeskakovací dráhy, bylo to víceúčelové. Obec s necelými 500 obyvateli byla na nápor dětí přichystána. I přesto ale úspěch akce přečil všechna očekávání. Měli jsme připravených 130 kartiček, museli jsme ještě asi 50 kartiček dopisovat ručně. Myslím si, že tak kolem 200 dětí je, nepočítali jsme s tím, ale jsme rádi. Do Žernosek vzdálených 6 kilometrů od Litoměřice sjeli děti s rodiči ze širokého okolí. Setkat se zde mohli ale nejen s místními dobrovolníky a složkami. Jsme strašně rádi i za lidi, kteří nám sem přijeli aktivity různý dělat, jako je třeba Polterfan, který tady třeba dneska jsou za opravdu takovou symbolickou část.
částku. Děkujeme vlastně i Bezvapartě, který taky nám sem dali zorbingový koule a věnovali nám teda i vstupenky, které se budou losovat na příští týden na Bezvafest. Děti si z dětského dne odnášely nejrůznější výhry za splnění úkolů, za sportovní výkony a losovala se zde i tombola. A pochopitelně nemohla chybět podvečerní buštovačka. Bez pochyby nejvíc ale děti vždy ocení hasiče s pěnou a následné kropení. Tady to je takzvaná střední pěna a tou se běžně hasí hořící kapaliny, hořlavý kapaliny. Například ropa nebo hořící nafta. A hasí se to tím principem, že se celý povrch té hořící kapaliny pokryje tady tou pěnou a tím zamezíme styku té hořlavý kapaliny se vzduchem a tím přerušíme hoření. Především všem sponzorům a také celé kulturní komisi, futbalistům, jednotce dobrovolných hasičů a všem těm, kteří s organizací akce pomáhali, skrze naší reportáž děkuje i starostka obce Jaroslava Rufusová. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Valešová. Málo komu se poštěstí být u toho, myslím, k tomu, kdo se zajímá trochu o fotografování, o výtvarno, být u toho, když autor zakládá nějakou sérii, nějaký soubor nebo něco podobného. Vůbec poprvé je v Litoměřicích vidění výstava fotografií nazvaná Jak jsem, tak šel, z objektivu Petra Hermana. Snímky, které už viděli například ve slovenských Topolčankách, si až do 30. června můžete prohlédnout v kavárně Fair Café v parku Václava Havla. Většinu témat tvoří úzké uličky, které mám velice rád, hledám tam klid a tím jsem ten seriál naplnil. A aby to bylo trošičku pestřejší, tak jsem do té výstavy vložil také několik zátiší, která jsem na těch ulicích, cestách a uličkách našel. Vystavené snímky Petr Herman udělal na svých pracovních cestách po celé republice. První fotografie série Jak jsem, tak šel vznikla už v roce 2011. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Valešová. Pronajal jsem si ten nejlepší pejzel na sídlišti. Celý jenom pro nás dva. Posadil jsem se tě blíž k baru a měl jsem říct něco důležitého. Ale když žádáš v ruku cestovatelku v čase, má to svoje výhody, stačí jenom půl hodiny na pětě sedět. A ty řekneš... Čas se stal relativním. Jak budeme vzpomínat na tuhle historku? Dejme tomu, že jsem si prohnal kulku spánkem. Všechno už se stalo. Já nesnáším dystopie. Vždycky se v nich zneužijí moderní technologie k vybudování diktatury. Já si chci přesvědčit, že se mýlí. Jubilejní 20. ročník Mezinárodního hudebního festivalu pořádaný městem Česká Kamenice, Děčín a Svazem hudebníků České republiky bude velkolepý. Zahájí koncertem hudby Hradní stráže a policie České republiky již ve čtvrtek 13. června od 18 hodin v kostele svatého Jakuba v České Kamenici. Pokračovat bude v pátek soutěží Big Bandů do 25 let a v sobotu soutěží Big Bandů nad 25 let. Hlavním hostem letošního jubilejního 20. ročníku bude orchestr Top Dream Company. Po oba soutěžní dny se můžete těšit na bohatý program soutěžních Big Bandů na řadě míst nejen pořádajících měst, ale i okolních obcí.